poslední blok dnešního dne. Dneska jsem... Tady jsem ještě neseděl v tomto sále dneska. Takže vás tady vítám a... Jako prvního poprosím o slovo pana Krejčího. Umění po roce 1989 iluze a prohry. A posléze pana Rouska s jeho příspěvkem Afrika v dokumentárním filmu Československé televize v letech 89 až 92. Takže prosím. Tak jak asi všichni víte, tak vlastně umělci byli jednou z takových hnacích sil toho samotného sametového převratu revoluce, nebo jak to nazvat, v roce 1989. A vlastně ve výstavní síni Mánes na Pražském, tehdy Gotwaldově nábřeží, to bylo i tiskové centrum občanského fóra, vyráběly se tam různé plakáty na demonstrace. A umělci, každopádně, teď mluvím o výtvarných umělcích, se zapojili velice výrazně. Dokonce uspořádali velice improvizovaně ještě v listopadu a v prosinci dvě podejní výstavy uměleckých děl, které byly určeny pro studentské stávkové centrum, které vynesly 618 635 korun. Bylo to v Praze v obnoveném domě u zvonu na Staroměstském náměstí a potom ještě v obchodním domově Domov v Praze 4, což je vlastně dům bytové kultury. Na Slovensku se v Bratislavě konal už 1. prosince v Parku kultury oddechu mimořádný sjezd Svazu slovenských výtvarných umělců, kteří se přihlásil také k akcím veřejnosti proti násilí a vyslovil se proti tomu přežitému stalinskému modeli řízení kultury. A když došlo k rekonstrukci české vlády, tak vlastně v té první vládě Františka Pitry byl novým ministrem teatrolog Milan Lukeš, který byl takovou osobností, která víceméně odstartovala ten proces změn v té samotné kultuře. Byl tam ovšem jenom krátce po parlamentních volbách v červnu 90, byl vystřelen směrem výš, ale získal menší kompetence, protože byl vlastně místopředsedou té vlády Petra Pitharta, zatímco tu funkci ministra převzal spisovatel, brněnský spisovatel Milan Uhde, který potom vlastně byl jedním z těch politiků při tom rozštěpení občanského fóra té Klausovy občansko-demokratické strany, zatímco u nás někdo budete pamatovat na Slovensku, tím krátkodobým přechodným ministrem byl herec Ladislav Chudík, který zase potom byl nahražen v březnu 92 archeologem Ladislavem Snopkem a to potom vystřídal už Mečiarovec literární vědec Dušan Svobodník. Už před Vánoci 89, 21. prosince, občanské fórum navrhlo personální změny na republikovém ministerstvu kultury. Vyslovili se, ministr už byl tehdy odvolán, už byl ten Lukeš, proti náměstkovi ministru Františku Stoklasovi, jeden z těch lidí, který měl ten krásný titul RSVDR, vedoucí výtvarnému oddělení, což byl také brněnský historik umění Zdeněk Čuberda i architektu Ladislavu Úbrovi, který byl jediným pracovníkem toho výtvarného oddělení. Tehdy jako nového náměstka fórum navrhlo Karla Sepa, který byl spojován s jazzovou sekcí a na funkci ředitele odboru umění přišel dramatik Alexander Königsmarck, který tam stejně jako většina těch úředníků vydržel jenom to krátké období během toho roku 1990 a samotné výtvarné oddělení vedl muž trošku starší, Josef Hlaváček, který byl pracovníkem filozofického ústavu, odkud musel odejít za normalizace začátkem samotných 70. let. Hlaváček zdědil celou řadu takových problematických záležitostí, protože vlastně ta společenská změna a dobíhaly ještě nějaké procesy, které byly započaty tím samotným ministerstvem, takže když se procházel ty protokoly porad ministerstva, tak se tam třeba řešilo, zda mají být proplaceny realizační příspěvky, což byla jedna z forma podpůrčí činnosti různým osobnostem, řekněme, režimního rázu nebo v rámci družebních styků. Například Lavsan Dambil Batsenger z Mongolské republiky vytvořil 4 obrazy pro galerii Československo-mongolského přátelství v Třebíči, za kterou se tedy požadovalo proplacení 80 tisíc. Proplatili mu to, ale co bylo mnohem taková horší záležitost, jednalo se o proplacení téměř 2,5 milionu korun za gobelíny, které byly utkané podle předloh Adolfa Zábranského v dílnách ústředí uměleckých řemesel. Tohle konkrétně únor 1948, oni tam k tomu zakoupili i ty kartony, které pocházely někdy z 60. 70. let, které ještě byly rekonstruovány pro výzdobu České národní rady.
K tomu odvolávání vedoucích pracovníků na základě požadavků občanských fór docházelo vlastně i v dalších rozpočtových organizacích zřizovaných ministerstvem. Byl tehdy zrušen Ústav pro kulturní výchovnou činnost, Institut ministerstva kultury a různé takové příspěvkové organizace, kde se schovávalo docela poměrně značná řádka lidí. Nebyly zrušeny úplně, transformovaly se do takové trošku malé jiné podoby. Zakrátko se ovšem ukázalo, že i ti lidé, kteří ovládli ten akční výbor výtvarníků v tom občanském fóru, mají nějaké svoje vzdychy. A zejména řada takových výtek byla činěna přímo tomu předsedovi grafikovi Pavlu Bromovi, již zmíněnému Karlu Srpovi, což vlastně i nedávno aktualizoval to jeho angažmá v ústavu pro studium totalitních režimů nebo také kiosku Skalníkovi. Jenom v tom prvním případě toho Broma se ovšem v archivech dochoval jeho agenturní svazek, který byl zavedený už v době jeho studia na Akademii výtvarných umění v polovině 60. let, potom byl aktualizován v 80. letech a nutno mít Bromovi ke ctu, že v 80. letech se od takové té spolupráce poměrně silně distancoval a vlastně umou 1989 byl ten svazek uložen. V ostatních dvou případech, to znamená Srpa a Skalníka, existují pouze nepřímé důkazy a oba spolupráci lidé rozhodně popírají. Společnost Postbellum nedávno provedla takový projekt, který je nazvaný Příběh 20. století, dokumentace umělců v komunistickém Československu, kde je třeba interview se Skalníkem, které se ovšem kontroverzím vyhýbá. O Skalníkovi se v těch přepisech, které jsou publikované na vlastní webové stránce, se dočtete, že po sametové revoluci měl mnoho výstav, mimo jiné i s minisalonem, a vystavoval na všech světových kontinentech, vyjma Austrálie. Asi Antarktidy, ale to tady nezmíní. A poslední věta zní. Na závěr rozhovoru v oblaku Skalník dýmkového kouře dodává, že podíval se rudému ďáblu do očí, což byla skutečnost neskutečná. To ukazuje určité limity toho projektu té obecně prospěšné společnosti, která združuje mladé kreativní nadšence, jak už vyplývá z toho, jak je to napsané, kteří byli zároveň sběrači interview, editory, ale také jak třeba podle současných inzerátů se mají zabývat i prodejem v e-shopu nebo pořádáním samotných eventů a potom pochopitelně to hlubší znalost kontextu, která by umožnila síle vědomé kladení otázek, otázka, jak by na to ten druhý partner odpověděl, případně konfrontace s archivními prameny se tady vidí jako zbytná. Tady jenom připomenu, on tady dneska není, Martin Tichý, kde si tady v ústavu připravoval takový projekt, který se zabýval také dokumentací tady té výtvarné scény období normalizace až do roku 1989, ale vlastně před třemi lety lety nezískali podporu té samotné grantové agentury. V programovém prohlášení vlády Petra Bidharta z roku 90 bylo obecně uvedeno, že vláda se bude zasazovat o svobodný rozvoj kultury a připraví právní úpravu zlepšující naprostou svobodu umělecké tvorby. Někdy to šlo do úplných absurdit, takže třeba na takovém zasedání se výtvarníky zástupce ministerstva prohlašoval, že oni budou podporovat kulturu tím, že nebudou do ní nijak zasahovat, budou pouze koordinovat. Ministerstvo ovšem v rozpočtu na to nemělo příliš mnoho finančních prostředků na samotnou podpůrčí činnost, která se dříve uskutečňovala formou tzv. Fondů výtvarného umění, které byly dva republikové, české i slovenské. Tyhle fondy byly tvořeny z několika takových samotných zdrojů. Především na to přispívali samotní výtvarníci, že při realizaci zakázky ten objednavatel srážel určité procento od 2 do 5 % a ten povinný odvod tvořil zhruba asi 1/3 základní toho fondu. Teď o té kultuře se jednalo na mnoho úrovní v tom období 90, 91, 92, především na úrovni takové legislativně technické a právní. Byl konsenz v tom, že ty dokumenty, které pocházely z toho komunistického období, někdy ještě z těch samotných 60. let, někdy ještě z období před přijetím té socialistické ústavy, z konce 50. let, nejsou dobré. Do té doby se některá jejich ustanovení jako obsolentní neaplikovala v té samotné praxi, nebo ministerstvo z titulu toho ústředního orgánu státní správy udělalo výjimky. Ale konsenz nebyl na tom, jakou právní úpravu zvolit, protože se tam prostě střetávaly různé zájmy a velice výrazně tady vystupoval Václav Klaus nebo federální ministerstvo financí jako strážce, řekněme, nějaké té samotné kasy, a někdo se i domnívá, že Klaus se záměrně
prezentoval do téhle pozice, protože věděl, že v tom prostředí umělců mu pšenice příliš mnoho nekvete a našel si takového nepřítele vůči, kterému se snažil vymezovat a řekněme pro toho běžného člověka ten požadavek četelnosti, když na druhou stranu, jak víme, některé věci, které si tehdy děli s četelností, neměly nic společného, věc velká privatizace a podobně. Takže proti tomu, řekněme, těm požadavkům těch samotných umělců byl. A nakonec to všechno mělo takový poměrně dost takový tragikomický výraz, že v březnu 92 Česká národní rada přijala zákon, já přečtu, jak se jmenoval, zákon rušící některé právní předpisy v oblasti kultury. To bylo k 1. lednu 93. Byly zrušeny třeba i zákony o lidové umělecké výrobě, což potom vedlo ke krachu ústředí lidové umělecké výroby, protože oni neměli žádné finance nějakou dobu. Si vzali překlenovací úvěr u banky státní a ta potom si to odmítla nějakým způsobem vypovědět. Nebo zákon o světové činnosti, nebo zákon o zákon o soutěžním řádu podíla výtvarných umění. Ale ty zákony byly zrušeny a nastalo určité právní vákuum, protože nebyl konzens o tom, jaké prostě nové právní předpisy v té době samotným vytvořit. Byla zrušena i vyhláška Ministerstva školství a kultury z roku 61, která měla také dlouhý název o nákupu, zadávání a prodeji děl výtvarného umění, které do té doby se musely prodávat výhradně prostřednictvím fondu výtvarných umění nebo tzv. Prodejen díla. Výtvarník, když uskutečnila přímé prodeje z ateliéru, tak do značné míry to byla v uvozovkách protiprávní činnost. A od ledna 90 právě ten vedoucí výtvarného oddělení Hlaváček začal hromadně udělovat výjimky tady z toho ustanovení zákona, takže se otevíraly takové ty malé soukromé galerie, ale ten trh, který se vytvářel, byl v té době velice úzký, nikdo ty finanční prostředky ve své podstatě neměl a prosadily se pouze ty galerie, které se obracely směrem na zahraničí. A to zase prostřednictvím těch, které spolupracovaly s nějakými teoretiky umění, kurátory, které měly ty kontakty na západě a prodávali věci do zahraničí. Jako příklad tady uvedu galerie XME na Kampě, která byla otevřena v roce 1991. V dnešní době někteří lidé jako doktorka Klimešová tvrdí, že to byla jedna z prvních soukromých galerií v Praze. Lenka Lindaurová zase uvádí tu galerie paní Freslebenové Bia Art, která se nacházela v tom kostele v Reslově ulici, ne v tom kostele pravoslavném, ale v tom druhém, na druhé straně Československé církve, myslím. A ve skutečnosti galerie vznikaly už dávno předtím jiné, menší, ale nějakým způsobem se výrazně neprosadily a třeba po 2-3 letech zavřely. Tahle galerie byla spojena s podnikatelem, takže měla finanční kapitál, byla spojena s umělci ze skupiny Tvrdohlavy, kteří zase měli blízko Václavu Havlovi, takže měli kapitál sociální a měli velice dobrý marketing, takže díky tomu se podařili nějakým způsobem vytvořit. Shodou okolností kurátor Jiří Ševčík v té době byl pracovník státní galerie hlavního města Prahy, kde je vždycky otázka, jak ty lidé dokáží udělat tu soukromou činnost, která něco se dovolé kapsy a jak vlastně dokáží z toho platu do té skupiny pravé. Tak to už končí prezentace, já se omlouvám, díky tomu jsem se tady nepřipojil na internet, tak už jsem si nestačil postahovat všechny ostatní, takže já teď jenom přečtu pár takových věcí, které se týkají k tomu postavení kultury obecně. Především zanikl tehdejší svaz českých výtvarných umělců, nebo oni byly ty svazy dva, byly ještě federální svaz československých výtvarných umělců, který byl likvidován bez náhrady. A utvořili byly dva svazy ještě, republikové, český a slovenský. A na sjezdu, který byl ve Sjezdovém paláci v roce 90, zase po takové diskuzi byl ten původní svaz zavržen jako takový. A vytvořena nová organizace, která se jmenovala Unie výtvarných umění, která existuje do dneška, ale celá řada umělců se již do ní neregistrovala, protože zrušením té vyhlášky, tak oni vlastně už neměli obligatorní povinnost, aby přispívali na činnost těch organizací, jako bylo dříve, a museli to dávat z vlastní kapsy. A celá řada umělců, zejména ti, kterým se, řekněme, dařilo, tak necítili tu potřebu té oborové solidarity a by měli podporovat ty v úvozovkách méně úspěšné a nebo starší. V rámci té podpůrčí činnosti třeba třetina šla, řekněme, na takové sociální záležitosti. Kromě, že se dalo pohřebné, zemřel umělec, 3000 zhruba, tak to byly příspěvky do lázní, příspěvky k životnímu jubileu od 70 let, to bylo myslím každých 5 let, od 80 každým rokem. A tak dále, a je to jako dnes tou důchodovou reformou. Říkali si, proč my zrovna tohle to máme z našich příjmů platit, navíc předpokládali, že se mají dobře.
Takže Unie existovala, ale neměla finanční zdroje, ministerstvo i ty finanční zdroje krát nemohlo, protože také nemělo, anebo nechtělo, to už je druhá otázka. Takže se obraceli všude možně na předsedu federálního shromáždění Alexandra Dubčeka, ale vlastně zase to skončilo na tom ministerstvu financí, které prohlásilo, že takovouhle činnost dotovat nebude a že si tedy ti umělci v tomhle směru musí pomoci sami. Tady jenom připomenu, kdo z nás, všichni jsme prožili ta 90. léta, došlo vlastně k liberalizaci cen k takovému velkému skoku, já bych to nazval i inflací, kde byly znehodnoceny. Od toho vlastně i dneska dostáváme platy úplně stejné, ale pořizujeme si za to stále a stále méně. Takže ti občané při stejné úrovni příjmu museli šetřit a ta kultura obecně byla zařazena do těch potřeb zbytných. Já tady jenom přečtu ze šetření Federálního statického ústavu, kde se mluví o skocích cen v lednu 91. Takže průměrné zvýšení cen o třetinu u mléka a mléčných výrobků o 55%, u hygienického a logistického zboží, závorce toaletní papír, hygienické vložky 109%, u stavebních materiálů až na 250%. Takže v této liberalizaci došlo k takovému velice složitému jevu, kdy na jedné straně teoretička starší generace Anděl Horová mluví o detotalizaci umění, zní to jako detoxizace, ale je to vlastně zroutila se vlastně strana, kde se stanovila, jak se má pohlížet na tu jednotu. Jak se má pohlížet na umění, co umění je a není. Já už jsem říkal na tom předloňském zasedání, že vlastně celá řada umělců stála mimo ten samotný svaz, protože tam byla určitá kritéria, byly přijímací komise, které rozhodovaly o toho, koho přijmout mohou a ne. A pouze ti, kteří byli přijati do toho svazu, tak měli vlastně možnost čerpat různé takové výhody a benefity právě prostřednictvím toho fondu. To byl i další důvod, proč lidé k tomu fondu měli takový, myslím si, relativně dost negativní vztah. No a na druhou stranu, tam k tomu zase i působilo to, Horová zase používá takového hezkého slovička babylonizace, s tímž rozumí nepřehledné a neuchopitelné rozmnožení uměleckých projevů a jazyků. A vlastně i dnes vidíte, že co třeba se považovalo za umění v meziválečném období, nebo třeba ještě v těch 80. letech, a co je umění dnes, tak je to poměrně velice dost široké, ale své podstatě vždy záleží na tom, především jak dokáže někdo autoritativně umělcům záměr vysvětlit, což je věc novinářů nebo těch teoretiků, případně kurátorů, a zhoduje, jak se najde člověk, který to koupí pro své sbírky, nebo řekněme pro vzduchu toho samotného veřejného prostředí. Pro 90. léta je charakteristická taková ta vejní víra, kterou jsme tehdy všichni sdíleli, že se všechno posune nějak tak k lepšímu, ale především to byl takový předpoklad, že po pádu toho samotného systému se měřítkem stane samotná kvalita, kritérium té umělecké kvality, čemuž tak nedošlo, protože se objevila masová kultura, která zase vycházela z toho, že ti podnikatelé, kteří v rámci privatizace, ať už velké nebo malé, získali přístup k kulturním službám, chtěli nebo vycházeli z těch ekonomických kritérií a kritérií samotného zisku a chtěli, aby to ten zisk přinášelo, to znamená i na úkor kvality, takže vlastně se šlo za tím, co chce ten čtenář nebo ten divák nebo ten samotný konzument. Takže to je vlastně takové dilema, které vlastně do značné míry existuje i u nás. Ten samotný kulturní fond, nebo ty kulturní fondy, které existovaly, nakonec byly zrušeny v prosinci 1993, protože sice existovaly, měly svoji správní radu a měly i své vlastní komise, ale prakticky neměly co rozdělovat. To byl hlavní problém té kultury. Začátkem 90. let, který do značné míry vycházel i z toho, že celá řada těch umělců, kteří zasedali v parlamentě, tak si kladli takové teoretické otázky a vcelku správně usoudili, že ten stát v té situaci, ve které je, musí všude šetřit, takže i dobrovolně, řekněme se, vzdali nějakých takových těch velkých nároků. Ukázalo se, že se nešetřilo všude, ale že se šetřilo zrovna právě na té samotné kultuře a že se rozvrátil celý ten systém kulturní infrastruktury, jak se budoval nejen v tom socialistickém období, ale vlastně, co se ještě přechází z té samotné politiky. A vlastně prakticky tenhle ten výpadek, to znamená státního rozpočtu i těch prostředků, těch fondů v rámci té solidarity umělců, nebyl nahražen ani sponzorskými příspěvky těch podnikatelů nebo té podnikatelské elity, která se tehdy tvořila, pokud neskončila na dně Slapské přehrady, protože ti lidé jednak neměli příliš velký vkus a řekněme spíš investovali do něčeho, kde byly celebrity jako do filmu, do populární hudby a nebo do sportu,
což odpovídalo i těm samotným zájmům, ale především zase to federální ministerstvo financí neumožnilo to uplatnit jako daňové odpisy, ty investice do té samotné kultury, o co se jednalo v roce 1991 a v roce 1992. A zase ministr Uhde, který tedy, jak jsem říkal, byl členem té občanské demokratické strany, v tomto směru byl v takovém rozporu mezi tou oborovou politikou a řekněme tou stranickou lojalitou vůči tomu, co se v té straně nějakým způsobem dohodlo. Takže potom došlo i ke zrušení srážky z autorských odměn, vlastně prakticky se to umění stalo jednou ze složek toho samotného trhu, které potom nadělalo na návratnost těch vložených finančních prostředků a celá řada té existující infrastruktury potom začala sloužit jiným účelům nebo takovým dost záhadným způsobem v 90. letech zmizela, i když třeba některé byly věci i ziskové, jako nakladatelství a vydavatelství Panton, které ještě krátce předtím vybudovalo ve spolupráci se Superfonem nové nahrávací studio a nové vlastní budovy toho samotného ředitelství. Takže pokud jsem to nazval v tom prvním názvu, že to byly iluze a prohry, tak ve své podstatě iluzí byla celá řada stejně jako všude a proher bylo také hodně. Ten postupující proces diferenciace uměleckých organizací souvisel také s takovou přirozenou českou vlastností, ambicióznosti, každý chtěl ne-li přímo ovládat, tak stát v čele nějaké té organizace nebo toho malého spolku a společku, zatímco v té bývalém svazu bylo jenom jedno předsednictvo, tak těch lidí byla celá řada a převládlo tam vlastně takové neorealistické přesvědčení, že ten trh dokáže, řekněme, ta neviditelná ruka toho, jak se říká, dokáže vlastně ovlivnit celý prostor, takže je to vlastně taková smutná a tragická kapitola, která má bohužel i celou řadu takových méně známých míst a celá řada věcí vlastně není ani zachycené. Já jsem vycházel z archivního fondu těch institucí, protože zejména pokud se týká rok 91, tak už ty věci jsou zpřístupněny veřejnosti. Rok 92 to čeká teprve příštím roce, kdy upne ta 50-letá výjimka. A celá řada věcí se ani neprojednává na poradách kolegia ministra, ale projednává se víceméně za kulisami. Potom tam už bylo seznámeno s nějakým tím samotným výsledkem, ke kterému došlo. Jestli to bylo dobře nebo špatně, to už potom posoudí veřejnost. A vím, že to posoudí také sami. Tak já děkuju a my se probudíme. A poprosil bych o poslední referát tohoto bloku a vlastně dnešního dne Mážole Budomská Afrika v dokumentárním filmu Československé televize v letech 89-90. Dovoleně připojím. Já děkuji za slovo a já se budu zabírat Československou televizí v roce 1982, což je pro výrobní cyklus televize, který platí do dneška poměrně krátké období, kdy většinou ten film se jeden rok vyvíjí a natáčí a teprve další se promítá. Ten cyklus je většinou dvouletý, čili je teda rok 90, že to zhruba jde na půl cyklu. Já ale bych dokázal nasnít nějaký ten zlom, který nastal v tom roce 1989, no, těsně po něm, tak se vrátím trošku do minulosti, trošku víc, tak mi tím jako odpustíte, začnu trošku jakoby dál. A vlastně mezi lety těch 20. let roku 1989 převládal v českém dokumentu o Africe. Já jsem to nazval takzvaně expediční film, což znamená, že filmy zachytily nějakou expedici, většinou autem, zpravidla Tatrovkou, která tam prostě jela skoro každý 10 let proskoumat Afriku.
První, co jsem objevil, je ten dokument z NFA, který se jmenuje Gary Gary. Točil ho cestovatel Bedřich Machulka, který tady může být jeho Čechům známý, protože jsem v důchodu pečoval o sbírku Schwarzenbergu na Hlubuké, jejich sbírku z afrických jako předmětů. A pak Adolf Gnaci, který byl později vystudovaný rakouský antropolog a jejich film je z roku 28. Tak. Už doufám, že běží. Je to němý film, nemůže tam čekat zvuk. A oni vlastně přišli do té Afriky a natočili vlastně takový fiktivní dokument o životním cyklu jednoho vlastně černošského domorodce. Od narození až po jeho smrt. Je to samozřejmě fiktivní, je to hlavně dělaný tím pohybem té kamery, že ta kamera znamená ta postava. Je takový trošku, je to dobře jakoby natočený, co se týká nějakého fotografického nebo kamerového řemesla, ale je to docela dobře udělané jako režijně a trošku to vycházelo z filmu Roberta Flahertyho, který byl známý tehdy Nano člověk primitivní, který byl asi v roce 1924 a tohle v roce 8, že tehdy těch 20. letech byla vlastně móda takového antropologického filmu, což pak potvrdili Adolf Bernasek, že tenhle zájem o antropologii měl, protože ji vystudoval v Vídni. No, tak je to vlastně, no tady to máte napsáno vždycky na náš Černoch, který samozřejmě má to nějaké rasistické, koloniální kontexty, oni zase snaží to zachytit. Jakousi divokost té Afriky. K misu dobré naděje, to je film, který je z roku 1931, takže měl být zvuk. Toho druhého, jak oni vypadají, jak vypadají fyzicky. Dokonce, jak jsem řekl, ta expedice byl Jiří Baum, přírodovědec Národní muzea, a František Foy, byl sochař, který cestu dokonce ty domorodé obyvatelé sochal. A společně měl jako filmové ambice, které po tomhle filmu jakoby skončily, protože ten film se nepodařil nějak víceméně dát v těch kinech, tak jako vlastně Paltek a měl malou diváckou návštěvnost, vlastně na sebe nějak jako nevydělal. To je takový jako typ zobrazení Afriky jako divočiny. Tady přeskočím na další slide. Samozřejmě zajímavým filmem je Afrika 1 nebo Afrika 2 z
od Miroslava Zikmunda a Jiřího Hadzelky z roku 1953. Já samozřejmě nemusím to moc dlouze představovat, ale tento film asi zajímavý, že tam se láme nějaká ideologie, která byla, řekněme, až republiková, vycházeli podobně jako její předchůdci, jeli Tatrou do Afriky, propagovali Tatru, propagovali československé výrobky a zároveň už tam dostává nějaká ta komunistická nebo marxistická ideologie a kritika imperialismu. Po skončení bojů si Britové dali kolem Tobruku shromažďovat miliony nábojnic a tisíce tun barevných kovů ze starého válečného materiálu. Stovky dělníků tu pracovali bez nejmenší ochrany. Takřka holýma rukama odpalovali nevybuchlé nábojnice. Pak je znovu třídili, menší plnili do plechovek a prázdných sudů od benzínu a nakládali na kamiony. Ve dne v noci ještě 5 let po skončení bojů. Loď za lodí vyplouvá z Tobruckého přístavu s nákladem vybité smrti anglickým břehům. Odvážejí celé hory nábojnic, jež vypálil člověk proti člověku. Proč takový chvap? Co z nich v Anglii vyrobí? Hračky pro děti? Zvřetnete. Ideologický nános nebo nota, která v tom filmu byla dána, že podepsali autoři Zikmunda Hanzelka smlouvu s Václavem Kopeckým na výrobu tohle filmu. Pak známá expedice Lambaréné, kdy ta studentská expedice mediků, kteří chtěli dovést léky do Lambaréné, kde byla nemocnice Alberta Schweitzera. Tam se nedostali, ale vyjeli za poměrně příznivých polských okolností v 68 v lednu, ale vrátili se v září 68. Čili vrátili se podobně jak Hanzelka a Zikmund do jiného světa trochu. A tenhle film byl tak nějaký 2-3 roky u ledu, až v roce 71 až 78 začal vysílat jako seriál v československé televizi. Mělo to asi 12 dílů. A tady vlastně musím ukázku, kde vidět nějaký zájem o postavení dělníka, co by to bylo, Zambie. Překročíme hranice Konga, pojďte se s námi podívat do povrchového dolu na těžbu měděné rudy v městečku Mnechanga. Každá exkurze, jak nám vysvětluje zástupce angloamerické firmy, začíná v důlním muzeu. Tato místnost však není muzeem v pravém slova smyslu. Najdete tu barevné modely slojí i uložení rudy, právě tak jako schéma důlních operací, a proto se tu čas od času scházejí techničtí vedoucí dolů, aby našli nejracionálnější způsob pro další těžbu. Po tomto zasvěcení se nám odkrývá pohled na jedno z nejbohatších nalezišť měděné rudy na světě. Kdybyste sledovali tyhle záběry v barevné televizi, viděli byste doslova zelený nádech, který signalizuje přítomnost mědi v horninách. Celý provoz v dole je automatizován a řízen z jediného centra. Ano, v téhle malé budce, odkud se dá přehlédnout celý dům, je ukryt mozek spojený radiem s každým autem, buldozerem nebo bagrem. Pracují tu nákladní vozy o nosnosti od 60 do 100 tun horniny. Položili jsme několik otázek domorodému dělníkovi u bagru. Otázka. Pane Mokondete, jak dlouho již pracujete v tomto dole? Odpověď. Pracoval jsem 4 roky na jiném místě tohoto dolu. Potom jsem byl přeřazen sem a zde pracuji opět již 4 roky. Otázka. Kolik si vyděláváte měsíčně? Dostávám plat 7 liber a 16 šilinků za měsíc. Jste spokojen?
Odpověď. Ano, celkem ano. A další otázka. Máte velkou rodinu? Mám rodinu se dvěma dětmi. Jak je to s lékařským ošetřením? Musíte ho platit? Odpověď. Ne, my platit nemusíme vůbec nic. V nemoci dostáváme jen část platu. Otázka. A jak je to se sociálním zabezpečením, až skončíte? Řekněme v 55-60 letech. Dostanete něco? Odpověď. Ve věku 55 až 60 let jsme dáni do penze. A kolik to dělá přibližně? Odpověď. Přesně nevím, kolik to bude dělat. Nyní si platíme vždy na konci měsíce na toto zabezpečení 2 rubry. Rozhovor jsme museli rychle ukončit, protože jsme zapomněli svůj úmysl ohlásit dispečingu právě v té malé boudičce. A tak se za chvíli v kabině bagru ozvala vysílačka s dotazem, proč se u nich nepracuje, ať ohlásí typ poruchy, aby mohli i hned poslat příslušný montážní vůz. Než budeme svědky odstřel horniny, zopakujeme si. Kvalifikovaný africký dělník má měsíční plat 7 liber, evropský nebo americký expert bere 40 až 50 krát víc. Nevím, jestli se tomu ještě dá říkat platová nivelizace. Studentem FAMU, který kamery, když tam je. Tak, expedice Kilimanjaro, nebo respektive expedice se jmenovala Ruvenzori. A autorem byl, režisérem byl Louis Rakej, to je 81. Ty filmy z 80. a 70. let začínají trošku jako měnit, začínají být jakoby apolitický. Začínají zaměřovat jako čistě na tu vlastně expedici, což pustím k tomhle ukázce. Lubomír Rakeš byl synem Miloše Rakeše. Hotel Marangu není obyčejný hotel. To je vlastně nenápadný pomník lidské obětavosti. Přišel jsem na začátku století z Evropy jeden misionář a vedle slova Božího učil pracovitých menčanů také pěstovat kávu a čaj. A považme, nesnažil se na oplátku získat moc na kontrolení. Musel to být dobrá kotkosti. A ten hotel, co tu postavil, to je jedno z míst, odkud se putuje na Kilimandžáro. Součástí každé expedice je neustále počítání všeho, protože všechno se snaží někde neviděno zůstat, být opomenuto, ztratit se. To by z nás měla maminka radost. A na vojně by nás chválili. Dialektika je v činnosti expedice zastoupena průběžně. Vezeme s sebou spoustu pouze nejnutnějších zavazadel, která během cesty začneme považovat za méně důležitá a posledně dokonce zbytečná. Jsme však zatím před výstupem a všechny své nezbytnosti pečlivě balíme a nakládáme a dokonce si myslíme, že máme přehled, kde co je. Dobrý den, paní Lamiová. To je majitelka hotelu Marangu. Hovoří krásnou češtinu z počátku století, ačkoliv se narodila zde. On totiž její tatínek, ten dobrák od kosti, o kterém už byla řeč, byl Čech jako poleno. Ale teď už vzhůru na Kilimandžáro. Vzpomínáme na své rodiny. Víte proč? Kilimandžáro má totiž dva vrcholy. Mabenzi, to znamená pán. A kibo, to znamená paní. A ta je pěkně, prosím, vyšší, a tedy významnější. Jsme znamení tě připraveni, a to je důležité. Na té lodi Flamingo z Rostoku do Dary z Salámu jsme nestratili ani vteřinu. A stále raz, dva jsme se udržovali, raz, dva, v kondici, raz, dva, raz, dva. Konečně vlastní výstup začal. Stoupáme dešťovým pralesem. Doma nabité vědomosti nás ubezpečují o pěstování kávy, kukuřice, banánů a ananasů. Snažíme se nevyplašit opice, antilopy, nosorožce, slony, bůvoly a leoparty.
jsme tak trochu uražení, že s námi ta roztomilá zvířata nechtějí nic mít. Že se nám dokonce vyhýbají. Podivný vztah k Evropanům. Zastavím. Je to vlastně, když se podívá, takhle skoro stejné, jak nějaká cestománie s dovutilem. Takový ten lehce sarkastický tón. A se dostáváme k těm filmům, které zajímá naše období, které zajímá tato konference. První vlastně věcí, která umožnila vlastně revoluce, bo samozřejmě cestování, víme, a pro televizi znamenalo také vstup zahraničních koprodukcí do výroby, což je zrovna ten první film Griot. Griot, můžeme to říct, že to je nějaký jakoby tajemník nějakých starých jakoby královských Africe, to dnes to někde jako přežívá, ale už moc ne. A tenhle film byl režíroval Miguel Luc, což je poměrně známý režisér španělských hraných filmů z 60. let. A koporu jsem točil tenhle dokument československou televizí. Pak jsou tady několik filmů o Jihoafrické republice, kam celkově jako čeští filmaři hodně jezdili. Jsou dvě série o třech dílech. A pak je poměrně významný film Kdysi pahorky zelené z roku 1993 sice, ale on byl natáčen už v roce 92, jak jsem říkal, že on trvá, takže to je v roce 92. Tak já teda pustím ukázky. Tohle je ten Griot. A vlastně po tom roce 89 přichází vlastně odklon, ne, že tam není žádná politika, ale je tam hlavně příklon k ekologii a zachycení přírody. Jsou to takové přírodopisné v podstatě filmy některých, jako je tento Griot, co vlastně střídá kritika postupující civilizace, která tu africkou přírodu a africký kontinent vlastně ničí. Legenda vypráví, že Niamian stvořil svět, zemi a vodu. Země je život, voda je Bůh. Byl to svět, o jehož vládu sebrali různé druhy zvířat a museli se dohodnout. Bůh voda řeky Pandami se rmoutil, protože nedostával dary ani oběti, dokud jednoho dne nepřišli lidé. Lidé se chtěli usadit na jeho druhém břehu, ale voda v řece stoupla a tak ji nemohli přebrodit. Volali Boha na pomoc a ten promluvil. Bůh voda žádal, aby mu byl obětován syn královně. Královna tak učinila. Griot vypráví, že Bůh potom povolal na pomoc hrochy, aby udělali most ze svých hřbetů. Po něm, že lidé přejdou na druhý břeh. A hroši souhlasili za podmínky, že na ně nezaútočí krokodýlové. Svolal tedy krokodýly, slezli se z nejrůznějších míst při obou březích řeky, aby vyslechli, co se od nich žádá. Když to uslyšeli, dlouho se mezi sebou radili, neboť to byl konec konců požadavek odporující jejich přirozeným půdům. Duch prosil a legenda ujišťuje, že jim dokonce pro budoucnost slíbil mnohé oběti, jestliže nechají muže a jejich rodiny přejít. Snad pro ten slib, snad protože hrochové už příliš dlouho trpělivě čekali v řece na jejich rozhodnutí, krokodýlové přislíbili nezaútočit, až budou lidé přicházet na druhou stranu. Ale musí jí přecházet ostražitě. Lidé následovali svou královnu, která jim otevřela cestu, a za pomocí trpělivých hrochů přešli řeku. Usadili se v nížině mezi řekou a lesem. Přidrželi se řeky, protože ta je základem života. A přidrželi se lesa, protože život udržuje teplem ze svého dřeva. Než vyhloubili první brázdu v zemi, obětovali tři kozy a pět slepic a očekávali hlas ducha, aby je vedl v jejich nové zaslíbené zemi. Kovář se naučil ovládat oheň a vodu a proto jej uznali za člověka vyšší kasty. Rolník skropil potem matku zemi a ta počala a vydala ovoce a zrno. A obývaný břeh přestával být postupně úhorem a proměňoval se v sad. Časem přišla nová etnika z jiných míst a všichni společně zvelebovali tuto zemi. K
Každoročně pořádají obyvatelé Tanvíry slavnosti na počest ducha, který domluvil hrochů a krokodýlů. Ducha, jenž umožnil velký zázrak dorozumění. Staré legendy, ale určitě uzná, že zaslouží úcty Mian-Mian, bůh tvůrce světa a bůh voda, jakož i duch řeky, byť i jen proto, že dali vzniknout legendám, jak povstaly národy. Duch řeky je vzýván, aby ochránil děti před uhranutím. Některé ženy tančí, zatímco jiné křtí podle rituálu, který připomíná prvotní křesťanství, tak, jak o něm psali proroci Amos, Ozeáš a Jeremiáš. Svou podobou nás překvapí hlavní město pobřeží Slonoviny. Město obklopené velkými lagunami a tropickým pralesem. Město na břehu Atlantiku, středisko obchodu a exportu. Město mostů a přístavů. Metropole plná ostrých kontrastů. To je Abidžan. V minulém století Abidžan neexistoval. Byl tu jen pruh země mezi Atlantikem a Velkou lagunou, pokrytý hustým lesem. V němž zůstávala skryta existence malé rybářské osady. Tady zastavím. Já to tě nechal doběhnout jenom sem, kde vidět, že ten film je vlastně postavená na kontrastu nějakých přírodních rituálů, přírodních pověr, přírody a moderního vlastně města, který tam znamená tu civilizaci, která ubírá tu přírodu. Tak, posunu se dál. Tohle je přeskočit. Když si pahorky zelené, to je film, ten točil Pavel Bezouška, že vlastně člověk, který pracoval v televizi od 70. let, po mě to byl, myslím, biolog, jestli se nemýlím, ale je to velký ekolog a založil pořád vlastně Nedej se. A tohle je jeden z prvních dílů po revoluci, kde vystupuje zakladatel Safari, Edvoře Králové, inženýr Josef Wagner, který přijíždí do Afriky po 17 letech. Obávám se, že čas africké divočiny pomalu, ale jistě spěje ke konci. A že není daleká doba, kdy do Afriky přestaneme jezdit za zvěří, protože tam téměř žádná nebude. Josef Wagner, Afrika, ráj a peklo zvířat, 1978. Byl 17 let. Těšil jsem se na stejná místa, na národní parky, na kopce, na ty pahorky, na velehory. Jel jsem sem s určitými obavami a byl jsem hluboce zklamán. Tanzánie je nádherná, veliká, bohatá země s velikou tradicí. Byl to ráj zvířat. Má sérii nejkrásnějších národních parků v celé Africe. A přesto je to zem, která nesmírným způsobem trpí a je devastována. Já když jsem ji poznal poprvé, to bylo v roce 1968. Tenkrát byla zvířena ještě téměř všude. Odhadovalo se, že tady žije na 350 tisíc lonů. Kolem 15-20 tisíc nosorožců, nepřehledná stáda buvolů a obrovské množství pakoní, buvolců, antilopa, zeber. Teď, když jsem sem přišel po dlouhé 17-leté odmlce po druhé, tak pro mě to bylo šokující zklamání.
Nejen proto, že nesmírně ubylo zvířat. My jsme navštívili nejatraktivnější místa Tanzánie a přesto jsme viděli několik desítek slonů. Nepotkali jsme kromě kráteru Ngorongoro ani jednoho jediného nosorožce. Takovým tím základem života každé země nebo vůbec naší planety je její pokryv, rostliny, stromkaře. Ty jsou základem života na této zemi. A když jsem se díval na krajinu Tanzánie, tak jsem se zděsil. Kopce, které jsem znal jako kopce zalesněné, jsou odlesněné. Zničená vegetace se táhne i přes vrcholky. Některé vyšší kopce mají poslední vegetaci jenom na to vrcholku. Jsou celé obrovské oblasti, kde vlastně zmizela buš. Nejenom tím, že tam působí ten negativní pastevecký vliv nadměrného chovu domácího dobytka, ale také tím, že ta buš je nesmyslným způsobem kácena. Nejenom na stavbu domečku, ale také tím, že se vyrábí dřevěné uhlí. Je to vlastně takový běžný, starobylý zdroj výroby energie, kterou každá domácnost potřebuje. A dokonce se vyváží do Arabských Emirátů. Veliké národní parky jsou doslova neprostupně uzavřeny vesnicemi a přemnoženým obyvatelstvem. Afrika trpí absolutním nedostatkem proteinů, takže tam, kde jsou vesnice, nejsou zvířata. Upozorňoval jsem na situaci v Africe všemi prostředky. Všichni se mě smáli. Mysleli si, že všechno přeháním. Realita, kterou jsem tu mohl teď pozorovat, daleko přečila ty nejčernější představy, které jsem o Africe měl. Člověk se strašlivě přemnožil. Jenom tady v Tanzánii za těch pár roků populace se zdvojnásobila. Když bych to přirovnal k celému stavu planety, tak Afrika je ještě horší, než je celkový stav jinde. Člověk vlastně působí jako rakovina této planety. Nekontrolovaně bují, kolem sebe ničí a za člověkem vlastně je jenom devastovaná krajina. Nejenom ničené životní prostředí na mnoha místech světa, ale i tady v Africe, kde byly teda lesy, tak nastupují pouště. Já tady zase nějak přesahuju. Takže pokud to jako stručně, tak po roce 1989 se v televizi objevují hlavně dokumenty, které zabývají Afrikou, tak řeší nějaké ekologické témata a vliv civilizace na africký kontinent. Já děkuji za pozornost. Děkuji. Kolegyně a kolegové, teď je čas na vás a myslím si, že to byly opravdu dva zajímavé referáty, které vlastně mají velký přesah do současné doby. Takže prosím, ptejte se. Chtěl zeptat, dá se tady to vypozorovat už jako za tý, a než to předtím rok 89, jako ten, že ten ekologický jako diskurs. Nemůžu to potvrdit, nenarazil jsem na to, říkám, že tam není, ale myslím, že není. Že asi opravdu nebudeme. Že tam opravdu... Takový zajímavý téma, já to taky jako nemůžu nějak jako podložit, ale jako bych měl dojem, jako, že z té domácí produkce už se tady to jako, toho minulého režimu začíná jako objevovat i tady to téma, jako ty to je domácí určitě, ale v té Africe, kam se muselo jet, tak to bylo přece jakoby nějaká vydaný, že jo, tak tam to jako není, no. Bo jsem tam prostě nenarazil, no. Taky ty věci někde leží třeba na nějakých kazetách, ní se už jako člověk dostává. Takže zatím jsem to nenarazil, ale myslím, že to nebude, no. Dobře, chcete se ještě prosím vás někdo na něco zeptat? Vím, že únava si už pokročila, že přece jenom je to dneska takový maraton, ale jestli tomu tak není, tak já bych poděkoval oběma kolegům za jejich příspěvky, za jejich referáty, koneckonců za hezký doprovod a budu se teď těšit vlastně, teď si dáme chvilku pauzu a od 6 hodin je raut a samozřejmě tam můžeme, i kdo by se chtěl na cokoliv zeptat v té diskuzi vzájemně pokračovat.
Takže vám děkuju, nebo jestli ještě něco bych k tomu chcete dodat, pánové. Dobře, tak jo, děkujeme vám moc a budeme se těšit od 6 hodin.